klíčové utkání Ostrava Bohemians se hrálo na Bazalech. A diváci viděli skutku expresní branku. Po úvodním hvizdu uběhlo 20 sekund a domácí vedli 1-0. Střílí Gábor a Hruška se červenal. To je 20. sekunda zápasu. Ostravě hustě pršelo a v 61. minutě se zaspěl čistým desem, ale hlavně pěknou brankou Němec, který těsně předtím vystřídal. 1-1. Poslední slovo však patřilo Baníku. V 73. minutě dal rozhodující branku Schreiner. Ostrava Bohemians 2-1.